Tak dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešního rozbalovacího videjka. Mám tady dneska vlastně pro vás dvě stavebnice. Jednu tady mám od Káji, kterou mi přenechal ze své sbírky. Takže Kájo, díky moc. Je to tady ten krásný P24 Liberator od Hasegawy 270. Pak tady mám ještě, bych chtěl ještě z IDE rozbalit stupenkáč AVE S99, pokud se nepletu. Protože jsem to tady nikdy neukazoval, jsem si žádný modely tentokrát nepřivez. A pak ještě bych chtěl na závěr ukázat, co mi poslal Johnny Trubka. Johnny Trubka mi psal, sám na Messenger, Aldo, pošlu mi adresu zásilkovně, něco ti pošlu. Takže to bude obsah tady toho videjka. Takže my čím začneme? Začneme tímhle s tím Liberatorem. Na toho jsem se dlouho těšil. Přišel mi nedávno, takže pojďme se na ní podívat. Přátelé, je to přesně tohle ten přebal. Z roku 2011, takže poměrně nový přebal. Když se podíváme na plnou historii, tak zjistíme, že ten model je z roku 2007. To byla ta první verze, 2008 byla tady ta druhá s tou otočnou verzí, otočným střelištěm. Pardon. Takže nebudu to zdržovat, půjdeme se přímo podívat na toho Liberatora. Krásná velká krabice. Má se galáckých modelů. Jsem tady moc neukazoval, takže Limited Edition. Je to přesně tohle jste přebal. Takže pojďme se na to podívat. Tak. Káje mi k tomu poslal nějaký ještě další doplňky. Takže není to jenom hlavná stavebnice. Káje se k tomu všechno poslal. Takže Káje mi k tomu poslal, ještě k tomu přidal ještě dvoje lepty, nebo ne dvoje lepty, jedny lepty, to jsou vlastně interiéru lepty a masky. Vidíte, je to přímá ten model. Dále mi k tomu poslal ještě tady od Decals, ještě mi k tomu přidal nějaký dekály, takže to budou vlastně český. David a Emilka nejspíš, tam je napsáno. Tady pak máme ty originály, ale to se ještě ukážeme potom lidi. Pak mi tady k tomu ještě přidal modeláře starýho, kde jsou výkresy a bokorysy, takže super věc, nítovací výkresy. Takže až to budu stavit, a to budu stavit 100%, přátelé, to se těším. Tady mám československý Liberatory. Jak my jsme říkali, vždycky československý liberátoři, jo, česky. Krásný to letoun. Takže má přesně toho, počkejte, který to tam byl. Uršula, tady jsou vlastně všechny ty československý liberátory. Davida tam máme. Tady jsou stavebnice, kterým to je vlastně určení. To bych taky bych chtěl toho Liberatora od monogramu, toho čtvrtkovýho. Sice teď už je kvalitnější od Hobby Bosse, ale stejně mi víc láká ten monogramácký, který zase začíná nějaký plány, což je super věc, když člověk vidí přesně detaily toho stroje. Tak to ty výkresy, ty budeme si v prostředku, jestli se nepletu, někde jsem je tam viděl. Jo. Koukejte na ty krásné výkresy. Vlastně je to oboustranný. Myslím si, že ty níty tomu hodně přidají. Bude to hodně práce, ale myslím si, že tomu hodně přidá celému tomu modelu. Takže to máme ohledně toho, co tady mám navíc. Teď se budeme podívat do stavebního návodu. Mala by to být taková pěkná změna oproti Savojce. Jo, pozor, tak to jsou další dekály, takže tam ty dekály, co byly u toho, tak ty byly opravdu navíc jako dokupovaný. Tady jsou klasický dekály od Hasegawy. V
perfektní soutěž, perfektní dekály, to jsme asi, stejně jsme vás nemůžeme být překvapení. Stavba. Začíná stavbák, kde je nějaký interiér. Jo, takhle, ono je to takhle, jsem zapomněl, jak vypadá segavácký návody. Takže vidíte, že je tam kompletní vnitřek vlastně, i ty přepážky všechny, jak se tam přesně dalo přelízat z jednoho stanoviště, z jedné sekce do další. Tady máme stanoviště bombomečíka, nějaký ty pumy. Když se někdo srovnám se starým Revelem, tak tohle je opravdu už trošku jiná liga, přátelé. I když starý Revel se mi strašně moc líbil, musím říct. Tam byla vlastně ta verze, ta první bez té otoční, bez toho otočního střeliště. Krásný éro. Takže pojďme se podívat přímo na tu stanici. Já se tady kodím nejdřív s dovolením to, co tady mám. Dám si to takhle se do toho, ještě se tam podíváme. Děláme se ještě na ty dekálky, co tady jsou, navíc. Dekálky navíc, tady máme nějaký ty bombičky. Popadení. Vidíte, že už tady nejsou kompletní ty dekály, ale jsou určení na tohle tu verzi. Takže tady máte, kolik měli vlastně na operačních letů. Plus tady je, že zničili nějakou loď. Takže 2, 4, 6, 8, 10, takže jestli to vidím dobře, tak je to 26 bombardovacích misí a k tomu zničili jednu loď. Tak, tady máme další dekálky. Teď fakt nevím, který tohle jsou vlastně kompletní ty matrikulace k těm Čechům, jestli jsem to tam dobře zahlídl. Tady jsou další. Je, papír je k tomu trošku přilepený, takže musím opatrně, abych je nepoškodil. Dobrý. Vypadají velice kvalitně ty dekály. Asi si budu muset, přátelé, postavit tak nějakou stavebnici, tak z krabičky, jako v uvozovkách, že jo. Myslím, jako třeba s těma leptama to zase není taková práce, ale myslím bez předělávky, kompletně jako byla Savoy Markety. Tam to bylo opravdu hardcore. Jo, takže jí máme vlastně, na který letadla to vlastně určení. Tak pozor, to není jen na Liberatory, ale to je i na Wellingtony. I na Wellingtony jsou tam obtisky. Tady to bylo Avro Anson, nebo jak se bylo tady to letadlo. Teď si nejsem úplně jistý. Avro Anson, ano, to já si to pamatuju. Bylo to, doufám, Avro. Jo, takže vidíte, že tady opravdu je z čeho vybírat. A to se vyplatí, tohle z ty dechánky koupit. Výborná věc. Hlavně se věnuju československým pilotům, že jo, takže si z toho můžete postavit různý československý verze. Přece mám jako úcta k našim pilotům, že jsme to vždycky všichni sledovali. Ty historie, četli jsme knížky. Tak ještě se tady podíváme, co máme teda opravdu za ty doplňky. Takže tady můžeme vidět, že tam asi budou nějaký páčky do interiéru. Přístrojová deska, upínací pásy. A tohle budou klasické masky. Takže přátelé, tady máme vlastně obsah té stavebnice všechny. Já si budu dávat asi postupně. Takže tady máme prosklené díly, můžeme vidět, že jsou velice pěkný. Krásně čirý, zajímavě řešený vlastně celý koncept té stavebnice, že máte vlastně tuhle část máte podle verze, že jakou máte. Tohle je ta s tou prosklenou, ta s tou otočnou střeleckou věží. A ta druhá bude určitě
s tou jenom vypoulenou bez té střelecké věže. Zajímavé, že to je celý prosklený. Překryt vypadá velice pěkně. To se bude stavět dobře, tohle si myslím, to si člověk asi užije, to si asi užiju, teda snad se k tomu dostanu někdy. Líbí se mi, jak mají udělaný, aby se nepoškodili střelecký věže, takže mají takový jako prosklený rámeček, který to, celý to, který to vlastně celý kryje. Jo, tady máme tu druhou verzi taky, takže můžu tady obě ty verze, přátelé. Aha, to znamená, že se asi, když chcete dát tu druhou verzi, tak asi tady uříznete prostě tu část akorát. Pěkný. Tohle nevím, co je to asi k vrtulím. To jsou asi, aby se mohli točit vrtule, nic jim nenapadá, čemu by to bylo. Točící vrtule už dneska moc neděláme, že jo. Já mám od Honzy teda, ten má 70-kový ty vrtule točící. Dám to taky na nějaký modelu, mohl vyzkoušet. Ale na tom videu to asi to ne. Máme další rámeček. Koukám, to ještě není ani rozdělaný, to ještě vezmu si na to mušky. To kája ještě nebyl z toho sáčku venku, tak já to vysvobodím poprvé. Takže přátelé, pojďme se na to podívat. Vezmu si zase na to tady lupu, abych vám k tomu mohl něco říct, protože to pořádně nevidím. Tím pádem nemůžu to hodnotit, komentovat. A už to vidím velice zřetelně, vidíte krásně, krásné detaily. Jaký níty, tak víte, hlavně tam jsou, ale my jsme tam viděli podle těch nítovacích výkresů, že to bylo poměrně hustě onítovaný celý. Takže to určitě dodělám. Pepo, to je něco pro tebe, 2,70, viď? Zdravím Pepu Paleckýho. Jo, tohle je takový 2,70, Pepo, to si myslím, že se dá postavit, to není zase tak malinký. To je krásná stavebnice. Myslím si, že Hasegawa asi nesklame. A to je to ještě originál Hasegawa, není to přebal žádný jiný firmy. Teď se můžeme podívat na zadní ocasní plochy, kormidla, nebo i směrovky. Tohle je vodorovní ocasní plocha, jo, snad se to přátelé už snažím říkat, jak se to má správně pojmenovávat. Jo, můžete vidět, že to je opravdu velice jemný, velice pěkný detail. Už jsem pár tady těch Liberatorů viděl postavených a jsou to fakt krásné modely. Myslím, že i snad vedle to třeba ale slepo, už v nějaký té edici našich. Tak jdeme na další sáček, taky na první ještě. Tak. Křídla. Pěkný. Tam nějaký propadlinky tady taky jsou, ale snad nebudou úplně na druhé straně vidět. Jsem se překvapený. V čem tam jsou takovýhle velký propadliny? Tam prosvítá, ale jak říkám, doufám, že to tam nebude vidět, že to jenom prosvítá to, jak jsou tam ty díry. Snad jo.
Jinak stavebnice opravdu precizní, krásná. Tady jsou spodní části křídel. Moc pěkně jsou udělané tady ty vystouplý plechy. Já tohle budu opravdu radost stavět. Jsou některé díly malinko poškrábané, jak to je v tom rámečku, docela nahusto. Ale není to nic závažného. Vrtule taky krásně odstříklí čistě. Bombičky. Zbraně. Tady už by to chtělo asi investovat do těch vrtanejch. Si myslím, že u téhle krásné stavebnice to bude potřeba určitě dokoupit. Jinak vidíte, že to vypadá velice pěkně. Motory se mi tady takový trošku jednodušší, ale v těch gondolách asi nebude úplně vidět. Tý 270 je asi dostačující. Tohle to vypadá jako, že jsou asi náboje kol, jestli se nepletu. Přemýšlím, co je tohle. Myslím si, že opravdu velice pěkná stavebnice, přátelé, velice pěkná. Že by to byly pneumatiky takový, přece nebudou být tak velikánský pneumatiky, nebo jo. Se s tím přemýšlím. Má to takový jako prolisy, jako že by to pneumatika být mohla. Asi jo, že by to bylo fakt tak velikánský kola. No jako ty náboje, tak na to vypadají, jsou to náboje kol. No, možná jak mám tu lupu. Asi se budu muset pět do toho návodu. Ale to má teda obrovský, musím říct, obrovský kola. Ale asi jo, protože tady, když to porovnáme s tím, jo, tak bude to kolo, jo. Já nebyl jsem si jistý při tom prvním pohledu, jestli to může být kolo. Pěkná pneumatika, pěkná ten průlež se udělaný dobře. Ale říkám, spíš mi to přišlo jako na čtvrtkový model, takové kolo, koleso, blázen. Takže vážení přátelé, volně přejdeme k další stavebnici a tupenkovač. Myslím si, že pro návštěvníky mám takový den byl Spitfire 9 vynaku 144. Ale já teda osobně, nebo možná i ostatní modeláři, jak to bylo přesně, možná někdo třeba dostal taky toho Spitfira, ale já jsem dostal tuhle AVS 99. Přemýšlím teď, co to je vlastně za Messerschmitta. To je, myslím, že Gčko, pokud se nepletu, nevím, jestli G10, nebo co to bylo, Messerschmitt Gčko, nebo Fko. Teď si fakt nejsem úplně jistý, já vím, mohl bych to samozřejmě dohledat. Ale víte co, dohledáme to. Dohledáme to, protože fakt si nejsem úplně jistý. Jo, takže jsou to Messerschmitty BF-109, G a K. Jasně, takže Gčka a Kčka to byly. Takže to jsem si musel nechat samozřejmě poradit od Wikipedie nebo od obchod válka. Jinak já jsem se snažil najít, přátelé, tady kde to máme. Přebal vlastně tohle z toho ideje a to vychází to vlastně klasicky z těch Messerschmittů, z celých výřad těch stavebnic, kde tam byly vlastně ty výměnné díly. Takže je to prostě G, je to vlastně F, G a K, pokud se nepletu,
Jsou tam všechny tyhle ty různé verze. Jinak tady můžete vidět 2024, je to bílej box, takže tady to bylo v bílém boxu. Tak jsme to prostě dostávali na tom eBay. Takže přátelé, pokud se podívat do stavebnice, jak víte, že těch Eduardů jsem moc nestavil, takže asi si udělám taky Eduardíka nějakýho, možná bych ho mohl udělat teďko jako, nemyslím teď hned, ale jako taková, takový odpočinkový model. Tady přesně vidíte, který ty díly vlastně se použijou, který ne. Tak vidíte, že velice, velice detailní interiér. Tady vlastně veškerý detekály jsou už v interiéru. Eduardí modely jsou senzační, ale jak jsem říkal, má to jednu jedinou vadu v tom, že dělají jenom těch pár hlavních typů, jo. Což je velká škoda pro nás modeláře sledující československý letadla. Teďka vlastně, když jsem byl na tom eBay, tak taky jsem čekal na vyjádření ohledně S-199 ve čtvrce. Takže zase jsem se rozhodl na to, že je posunutá o další rok, což je velká škoda. Myslím si, že nejenom já, určitě se na tu S-199 čtvrtkovou velice těšíme. Tady máme dekálky. Ty byly určitě kvalitní. Jsou to už ty loupací, ale asi bych řekl, že asi jo, že teďka přesně mají všechno loupací. Podíváme se na ně. No, tady si myslím, že bude asi velký rozdíl oproti dekálům KPček. Tam bohužel musím říct, že ty dekály, to je na to, bych prostě zapracoval těch KPček. Samozřejmě jako spousta z vás říká, no i ta stavebnice je let o třídu lepší než KPčka. Přátelé, to je asi určitě pravda, ale to je přesně, jak jsem někomu před chvilkou říkal, že bohužel to je takový mainstreamový typy, který prostě do toho se asi ty peníze dají vložit, protože se vidí, že se toho prodá 10 tisíce vlastně těch stavebnic. KPčka dělají takový ty okrajový český typy a tam asi se prostě musí počítat s tím, že vzhledem k prodejnosti pár tisíc kusů, když to pokud toho nějak nepřeženu, když to vůbec bude těch tisíc kusů, asi se nedá počítat s tím, že by se tak jako vyplali ty stavebnice. Takže můžeme být rádi za ty KPčka, že mají aspoň dvě ty typy. Jo, vidíte tady opravdu velice detailní věci do návodu. Pak se podíváme samozřejmě na rámečky. Tohle se mi líbí, jak tady jsou zastříkány ty původní vlastně označení. Nejsem si jistý, asi nejspíš to nebude už v těch obtiskách jako to pozadí toho obtisku, že by tam byly tyhle ty tmavší pruhy nebo tmavší fleky. Takže asi nejspíš to bude pod tím potřeba nastříkat, aby to bylo pod reálu. Takže to bude docela pracný, že tam nejdřív ty obtisky dát vlastně nenamočený, aby si člověk podle toho obkreslil nějaký, když vám stačí podle ty paneláže, asi podle ty paneláže se to dá vlastně vystínovat těma přestříkanýma barvama. Jinak určitě budu stavit tuhle stůl, líbí se mi s tím červeným označením, to je taková fakt pěkná. Tady máme klasický stencily neboli popisky, to je taky parádní. Na tom modelu dělá taky velice, velice hodně. Takže přátelé, pojďme se na to podívat, já se na to docela těším, protože říkám se do těch Eduardů, když nebudu čát tu boleta od Gávě, moc neměl poslední době v ruce. Začneme prostorýma dílama. Co je teda super, že tady opravdu máte na všechny ty verze vlastně kabinky, jo. Takže použijete jednu, vám prostě zbyde spoustu kabinek. Na další typy třeba můžete dát těch nějaký stavnici, který třeba nemají ty prostorní díly tak pěkný. A myslím si, že tady není zase žádný překvapení, že ty prostorní díly jsou pěkný. Trošičku malinko, musím říct, že jsou malinko tlustší. Jo, když budete chtít udělat otevřený překryt, tak je to poměrně na tu
na ten vlastně poměr toho modelu tloušky toho překrytu. Je to asi trošičku tlustší. Není to úplně katastrofa. Třeba Akademka tato má, ještě bych řekl, hodně tlustší. Jinak je to krásně čirý. Myslím si, že tady to asi bude chtít prostě udělat ten překryt zavřený. Jinak, jak říkám, je to krásně čirý. Zaměřovači miniaturní jsou senzační. Vypadá to pěkně, vypadá to pěkně. A otázka, jak v tom měřítku technologicky, jestli se dá vůbec ještě udělat slabší ten překryt. Mně se líbí strašně ty acetátový, nebo acetátový, ale myslím, že je ještě z acetátu, ale ty překryty vlastně sice s tím větší práce, musí to vystříhnout přesně, ale když se to povede, tak si myslím, že to je o třího lepší, když to zvlášť, když chcete udělat odevřený ten překryt, že jo. Což si myslím, že u toho zjistavím, se pokud, jak tady vidím ten interiér, asi by byla škoda to jako zavírat. Se na to podívat na ty detaily. To je fakt pěkný, musím říct, tohle je konstrukčně velice dobře udělaný. Že máte vlastně už v tom interiéru základní věci jako pedály a tak dále. Páčky nějaký. Ta paneláž je opravdu velice pěkná. To jako tady musím teda říct opravdu, že Edwardu se to povedlo. Jsem fakt velice rád za ten stupenkovač. Pěkný. Jinak já mám samozřejmě v plánu stavět tu 32 199. Já si myslím, že jsem to tady už asi říkal. Nevím přesně teda kdy, ale chtěl bych určitě příští asi rok nejspíš. Samozřejmě konce může mnozí z vás se můžete divit, jako kde bych vzal 199 už 20. No je to jednoduché, je to vlastně Gčko Messerschmitt od Revelu a k tomu je ten konverzní set, teď nevím, jak se jmenuje ta firma česká, co to dělá. Velice pěkně udělaný ty podvozkový nohy, že se zasunou vlastně do těch křídel, takže máte správný úhel těch podvozkových noh, že by vám to nemělo ulítávat. Jo, tady máte přesně napsaný, je to, že to je na verze B109 FGK. Samozřejmě záleží, jakou pak děláte verzi. Jo, je to fakt moc pěkný, musím říct, moc pěkný. A myslím si, že tady z té stavebnice pak asi vycházela i ta 199, nikdy jsem tu stavebnici neviděl, v ruce jsem nikdy neměl. Tohle si určitě postavíme, přátelé, to by mohlo být rychlý. I vzhledem k tomu, že ta kamufláž je poměrně jednoduchá. Ale na stříkání a samozřejmě to by se musel hodně vymaskovávat. Tady je pěkný i ten interiér už na těch polovinách trupu. Nitování krásný. Jo, opravdu fakt moc pěkný. Teď jsem teda jako zvědavý na Edwardí P40, na to jsem určitě zvědavý. A možná si pořídím i ty Mustangy. První verze se mi totiž líbí těch Mustangů. A budem čekat teda, co dál. Zvědavím to Edwardu. Samozřejmě na tu čtvrtkovou je 190, se moc těším. Jsem zvědavý, jestli budu dělat i CS-ko. To by mě opravdu zajímalo, jestli bude i CS-ko. Jinak si budu se postavit tu, co mám z Bakuformy. O
celkově jistě, možná postavím dřívější Eduard, vydám to asi bude trvat trošku díl. A vidíte to, nejdeme to tam dát zpátky. A mi na to ten fígu, že se to utečíš obráceně, ale dopad to tam dáš, zasuneš. No jako musím říct, fakt jako dobrý stupeň kolač, dobrý. Z tohohle mám fakt radost. Dokonce jsem i přemýšlel, jestli nepostavit důležitě i mistr Špita z toho, protože mistr Špita jsem dlouho teď na kanále nestavěl. Vlastně mistr Špita jsem naposledy stavěl 32 novýho, když jsem se vracel v modlaření a to byl takový video srandamač. Barvení štětcem. Takže přátelé. Já bych chtěl velice pěkná postavit, něco musím říct. Trubkovi, co mi poslal, přátelé, jo. Takže já jsem přišel do zásilku, přišel to asi za dva dny, fakt strašně, to možná no to skoro ani ne za dva dny. Dva dny potom, co jsem to Johnny poslal v zásilkovnu, tak jsem to už měl v zásilkovně odevřel, tak si říkám, co to bude. Co pak to ten Johnny poslal? Jinak Johnny to je absolutně, já to tady už vlastně můžu taky dát zpátky, Johnny to je absolutně největší výherce míly. Ten vyhrál snad všechny ceny, co tam kdo dal, aspoň teda ode mě. Takže Johnny, takže první, co jsem koukal, tak jsem se divil, říkal ty Johnny. Já jsem to tam dal asi špatně, ale to předtím bylo trošku jinak. Ta samolepka, AKčka a tyhle ty krásné známky československý, těch pilotů, prostě, to je prostě fantastický. Johnny, jak víš, že jsem dřív sbíral známky? To je nějaká samolepka, tam je. Jo, přátelé, takovýhle dary, s tou mám radost. To je fakt jako, fakt moc si to vážím, Johnny, fakt se frajer. A pak jsem si říkal, co je tady v těch pitíčkách, no, co to je, to je to. A teď jsem začal vydávat a říkám, to jsou normálně valechna barvy. Takže Johnny, že s nima, dejme nebyl spokojený, protože jsem s ním úplně nepracoval, tak mi je prostě poslal. Takže Johnny, máš u mě velký palec. A víte, že jsem nad nima uvažoval, že jsem říkal, že bych je chtěl vyzkoušet. No, takže tady jsem mám k tomu poměrně dost pádný důvod, začít zkoušet. Tady fakt to poměrně dost. Takže Johnny, máš to u mě. Schovaní jak záložně. Já koukal jsem, že to je spousta vlastně stříbrných barev, takže to je chrom. Tady je černá, tady není chromová, tady je steel, tady máme aluminium, silver RLM01, tady další aluminium, to jsou snad stejné barvy, stejný. Tady pak je nějaká fusil, metalizádo, vůbec ani nevím, že je tolik stříbrných barev. A tady už pak máme medium grade, to je japonská IEN, nevím, jestli to je japonská ta cockpit. Barva tomu přijde, jako jestli, že to je jako vlastně na ruský letadlo, tady cockpit, bych tak typoval. Tady máme kakyněnou, tady máme žlutou RL04 a tady máme steel grey. Takže přátelé, vidíte to, prostě Johnny, máš mu velký palec, to je opravdu, fakt moc děkuju. Vůbec jsem to nečekal, že takhle, že jsi mi napsal, tyjo, pošli mi, úplně to pak víte, pošli mi adresu zásilkovny a vůbec na nic se neptej. Takže Johnny, díky moc. Přátelé, takže vy se mějte krásně a vidíme se brzy v nějakého videjka. Určitě budu něco se stavět, teď nevím co, ještě chci dodělat tu samotní nějaký takový, ale to už si tady udělám sám. Tu podložku trošku ještě chci doladit, možná to ještě stříhnout, jak Martin říkal, že to je docela sleský, takže to ještě asi přestříhnout pro maté. Já jsem si to taky říkal, že to ještě bych chtěl trošku asi v té španělské válce
občanský, ty savojky asi lítaly poměrně dostávaly asi do těla, takže by měla být trošku matnější. A tady mám rozdělaný hang, na to určitě udělám. A mezi tím ještě tam vsunu nějakou prostě rychlovku, něco tady mám od Honzika ještě. A prostě uvidíme, přátelé. Teď to s tím časem vlastně nebyl úplně tak horký, takže když se sem dostanu jednou, dvakrát za týden něco dělat, tak to bude hodně, takže snad něco postavíme. Mějte se krásně, držte se, byl se zima, tyjo, takže se pořád oblíkejte, to víte, že už mám mikinu. A ať vám to lepí. Čau, ahoj.